Keserin. Keserin base armor dolů. OK. To se mi líbí. S tím textem to dává smysl. Já jsem nevěděl, že oni cíleně chtějí nerfovat Keserina. Já myslel, že mu chtějí dát jako armor growth a base damage dolů. Teda base armor, ale viděl jsem, že je to double nerf. Hele, jde o to, že... No, jako to je velký nerf, bacha na to je velký nerf, ty vole, to je 4 armor dolů, kámo. A jenom vysvětlím. Oni budou buffovat runy, k tomu se dostaneme, takže Keserin vlastně ten armor získá zpátky z run. Jo, o to jde, proto ten nerf přichází. Tenhle ten nerf přichází kvůli tomu, co přijde později v těch patch notes, já vám to ukážu. Totiž armor runy dostávají malý buff a tím pádem oni chtějí jak kdyby mít jistotu, že když si Keserin vezme 2 armor runy, třeba pro začátek, takže ho prostě... Že nebude safe, že nebude v bezpečí, protože víceméně Keserin má být counterovaný AD carry hrdinama, protože Keserin je prezentovaný jako anti-mage. Jestli jste hráli prostě Dotu, tak Keserin má být naše magina v podstatě. Jo a tím pádem je pochopitelný, že když ho chtějí oslabit, anebo minimálně udržet v té fázi, ve které je, protože přichází buff na nějaký armor runy, takže raději nerfnou ten jeho armor, aby byl ještě slabší proti těm AD champům. Víceméně to teď bude vypadat tak, že když budeš mít Irelia nebo Zeda do Keserina, nebo něco jako je Talon, tak ten Keserin by prostě neměl přežít. Ten Keserin by neměl přežít laning phase a to je správný, protože Keserin je silnější každou minutou zápasu a musí být způsob, jak ho zastavit. A tohle je ten způsob. Pikneš ADčko na mid lane a tam ho zničíš. Jdeme na Kejna. Holy moly, makaroni. OK, tak jo. Hele, tohleto trochu zhrneme. Je to buff pro Kejna. Je to tak, aby Kane víceméně byl trochu víc hratelný, než aktuálně je. Problém s Kejnem je, že má úplně neskutečně slabou early game a hrozně mu dlouho trvá, než se dostane na itemy a než se dostane do fáze, kde je silnej. Další problém je, že stakování Darkin formy a nejenom Darkin, i Shadow Assassin formy prostě trvá dlouho, protože si měl separate jak kdyby ty bary, že jo? A musel stargetovat jiný championy a dávat jim damage, když si měl Shadow Assassina a jiný, když si měl Darkina. To v podstatě je takový, že to do toho designu úplně nezapadá. A tím pádem bych řekl, že tohle tomu dost pomůže. Víceméně v tenhle ten moment, on už nebude mít zvlášť ten bar na Shadow Assassin formu a zvlášť na Darkin formu, on to bude mít dohromady. On bude prostě stakovat a bude stakovat ještě rychleji než předtím tu formu a pak si může vybrat. Což je správný, takhle to mělo být od začátku. S tím naprosto souhlasím. A nebo to čtu špatně. Vydržte, protože jsem si nepřečetl tu druhou část. Čtu to špatně. Stakovat bude rychleji, to je pravda. Ale pořád si nemůže vybírat, kdykoliv chce. A pořád musí targetovat ty správný čempy pro něj. Hele, víceméně, TLDR, ona to je menší změna, než jsem si myslel. Já myslel, že je to větší designová změna, ale... já jsem si to nepřečetl celý, já jsem si přečetl jenom tady tohleto a už jsem vám to říkal, že jo, což je sračka. Hele, on bude víceméně, TLDR, bude všechno při starým, jenom bude stakovat rychleji. Bude stakovat rychleji a ten přechod na tu formu bude přirozenější a plynulejší. Z herního hlediska nás zajímá jenom tohleto. Zbytek je víceméně jenom... Jako nekejn hráče nás to nezajímá moc. Jo, tohleto může být taky docela zajímavý, že víceméně když máš první formu unlocknutou, tak dále kdyby kolektíš a redukuješ ten timer na tu druhou formu, což je prostě super, jo, ale pořád je to jenom spojený s tím, že budeš získávat rychleji ty staky. Takže víceméně jde o to, že prostě rychleji se dostaneš na pasivku. Transformation Clarity. To je jenom barva, to nás nezajímá, pinging, to nás taky nezajímá, okej, okay. Tohle to už jsou jenom, no klarita prostě. Tohle to už je jenom to, jak to můžeš pingovat svýmu týmu a jak to vypadá jako UI a podobně, trošku změněný. Ty největší herní změny asi přichází pro účko, Shadow Assassin Exit Dash, aha, okej. Okay. Shadow Assassin forma dostává docela solidní buff na účko, můžeš mít až 500 range, kdy vyskočíš z jeho ultimát. To znamená, že ty se za někoho zahákneš tou kosou, ty na něm takhle jezdíš, že jo, vole, kamkoliv chceš. A když pak si řekneš do píče, vole, to je fake, tak si, jak chci vylíst, tak prostě vyskočíš, ale už to není, že vždycky vyskočíš 300 range do boku, na kam se vybereš. Ale podle kurzoru můžeš 300 až 500. To znamená, že se můžeš odpálit ještě dál. Je to záměr, protože Darkin forma je výrazně silnější. Darkin forma je výrazně silnější než ta Shadow Assassin.
A tohle to se snaží, jak kdyby v balance, jo. Tady se snaží prostě buffnout tu Shadow Assassin formu a pomoct těm Assassin hráčům, aby když se na někoho zaháknou účkem, tak aby mohli utíct. Ten range na ten úskok z ultimátky bude téměř dvojnásobný. A tohleto je něco, co může vrátit Shadow Assassin Kejna minimálně do solo queue. Nevím, jestli do kompetitivu, protože tam nikdy nebyl zas tak silný, ale do solo queue ho to může vrátit. Protože ty tam nalítneš, dáš milion damage, můžeš to na někoho zavěsit a nikdo neví, kam odskočíš. A můžeš odskočit až na 500 metrů a tím pádem, vole, budeš úplně v prdeli. Teda 500 metrů, ne 500 range, sorry. Tohle to je jenom buff prostě s recallem, taková změna, že můžeš recallovat ještě předtím, než skončí ten shadow step, že jo. To Ečko. Ok, změny na Niko. Pojďme na to. W, neboli Shape Splitter. Duration, 3 vteřiny. Stealth zůstává pořád na půl vteřiny, ale 3 vteřiny poběží takhle dvě ty kopie. To znamená, že máš ještě o vteřinu navíc na útěk, což pomáhá Niko opravdu hodně. Opravdu hodně. Není to tedy úplně buff na účko, protože ho neschováš v tom stealthu, ale je to buff na prostě defenzivní utilitu anebo na zmatení soupeře. Hlavně defenzivní, protože když si soupeře zmás, tak nevyužíváš 3 vteřiny. Využíváš vteřinu maximálně. Je tam ještě změněný pathing, jak kdyby to, jak se vydává ten klon. A je to změněný tak, že když víceméně pošleš toho klona třeba někam jak kdyby do boku, tak dřív ten klon se rozběhl tak, aby jak kdyby oběhl ten roh nebo oběhl nějaký koridor a dostal se na to místo, kam jsi to poslal. Teďka už to bude tak, že ona vyběhne tím směrem, ale když narazí do zdi, tak narazí do zdi prostě. Změna na účko je odstraněný slow z ultimátky od Niko. Niko už nemá 40% slow v momentu, kdy bude castit účko, ale její jump time, neboli ten cast time ultimátky, je o 0,1,5 vteřiny rychlejší. Overall bych řekl, že je to spíš nerf na ultimátku. I když, hele, podle mě je to buff pro Niko. Celkově je to buff pro Niko, ale ten slow jí možná bude trochu mrzet. I když ono jako většina hráčů buď z toho uskočí, nebo flashnou, anebo ten damage stejně dostali, no. Já nevím. Ten radius je docela velký. Takže řekl bych, že tohle nikomu může trochu pomoct. Hlavně ten Shape Splitter je docela dobrý buff. Ten Jump Time podle mě zase tak moc nepostřehne nikdo. Hele, změny na Orna, malej buff, protože po posledním patche jeho winrate klesl ještě níž. Takže přichází buff na armor a buff na životy, to si myslím, že potřebuje. 30 životů extra mu pomůže, stejně tak jako ten armor, zvláště s těma novýma runama, nebo s těma buffnutýma runama, bude o něco silnější. Další, kdo potřebuje nerf, tak je Rakan. Rakan je aktuálně jeden z nejsilnějších supportů, ne-li ten úplně nejsilnější, a tím pádem je logický, že musel přijít nějaký nerf. Tohle si myslím, že je správně situovaný nerf, protože přichází na jeho nejsilnější spell. Grand Entrance. Předtím ještě mu sebereme nějaký armor, ale zase je to způsobený tím, že se mění trochu rudy. Že přichází malej buff na runy, jo? Takže to se nelekejte. Grand Entrance. Ten rychlost toho deše byla 2050 plus 30% z Rakanova movement speedu. A aktuálně to bude 1400, tedy výrazně menší, ale plus 45 za boty a plus 80 za upgradeovaný boty. To je, vole, to je fakt zvláštní tohle. Celkově ten Grand Entrance, ten let, ten dash, bude výrazně pomalejší. Fakt to hodně poznáš. Ten Rakan teďka prostě pomalej poletí na to místo. Co je ale pro něj pozitivní, je, že v moment, kdy se tam dostane, tak už nebude kásit ten nadhoz půl vteřiny, nebo půl vteřiny, no jako jo, bylo to půl vteřiny, ale 0,35. Takže on sice poletí fakt jako o dost pomalej, ale když už se na to místo dostane, tak to bude rychlejší melo. Takže otázka, jako je to nerf, 100% je to nerf. Otázka je, jestli ho to úplně pohřbí. Já bych řekl, že by nutně možná nemuselo, že by Rakan pořád mohl být hratelný. Problém je, že když teďka zapneš účko a budeš dávat W, tak ti lidi z toho stihnou vyflashovat, podle mě. Ať už máš boty, nebo nemáš boty. Nevím, no, uvidíme. Prostě oni nerfli tu první část toho Včka, ale buffli tu druhou. Erko, jenom fixnutý book. Shyvana, 20% bonus damage do objektivu. Respektivu do draků. No jo, zajímavý. Já jsem ani nevěděl, že Shyvana má takovou pasivku přímě, protože to nikdo moc nevyužívá. Ona měla o 10% větší damage do draka, teď bude mít o 20% větší damage do draka, takže Shyvana bude jeden z nejsilnějších čempionů, co se týče braní draka.
její Flame Breath jako takovej, nebo jáčko, dostává další buff. Shivana je teďka velmi populární v solo queue, hlavně na ability power, protože je zábavná a protože je preseason. A tohle to jí zase může trochu pomoct třeba i zpátky do kompetitivu a třeba i zpátky na AD. Takže proč ne? Flame Breath nebo jáčko, super buff pro ní. Tahm Kench a jeho Abyssal Voyage. Wow. Rip Tahm Kench. Targety, který jsou v kombatu, nemůžou naskočit na jeho ultimátku. To znamená, že když s někým budeš fightit, tak on už ti účkem nedokáže pomoct. Smolík, prostě tohleto účko bude jenom agresivní a už se nebude dát používat víceméně defenzivně, což Riot chce, protože od toho tam je Devourer, který dostal obrovský nerf. Já si myslím, že tohle je změna, která Tahm Kenche už téměř na dobro odstraní na nějakou chvíli. A jestli se bude hrát, tak se vrátí zase proti některým určitým pickům, anebo pro určitý týmový kompozice na Protect Hyper Carryčka nebo tak, ale myslím si, že tohle tomu fakt hodně ublíží. Ale uvidíme, protože ono se to dobře využívalo jako druhý Devourer, ten Abyssal Voyage. Urgot a jeho Giga Nerf. Obrovský nerf! Obrovský nerf! Nerf na armor, protože přijdou, že jo, nový runy, to už jsme si říkali. O 10 many! Bude stát víc kvéčko. O 10! No ale kam přichází nerf, tak je early game na Včku, tak aby to W nemohl spamovat tak často. Každopádně upřímně z vlastní zkušenosti můžu říct, že ten Purge, i když teďka bude nerfnutý, tak pořád ten champion bude docela dost dobrý. Myslím si, že tohle je ta dobrá cesta, jak ho nerfnout, aby kompetitivně nebyl tak strašně free pick, protože v tenhle ten moment si mohl maxovat Kvéčko, Včko si nechat na ranku 1. A víceméně touhletou změnou oni chtějí donutit Urgota maxovat Včko, tak aby musel chodit do tradu dovnitř. Jestli se jim to podaří nebo nepodaří, to zjistíme. Ale tohle je jednoznačně snaha o to donutit hráče maxovat Včko na něj. Tak aby nemohl Urgot stát jenom vzadu, maxovat a spamovat Kvéčka, který teďka stojí trochu víc many, a mít pořád cooldown na Včko i přesto, že ho nemaxuje. Tohle to pro tebe bude důležitý. Mít 17 nebo 9 vteřin na Ečku, teda na Včku, je hrozně moc rozdíl. Hrozně moc velký rozdíl. Volibear a jeho bonus damage, který přichází. Ečko dost... Oh, nice. Co? To jako čekají, že někdo bude hrát AP Volibeara, nebo jako tohle dělají proč. What the fuck? Ale ze všech věcí, kterých mu můžeš buffnout, tak mu buffneš, vole, ability power přepočet na účku. Hele, tahle ta změna je super na tom Ečku. Máš target max HP buff, víceméně už tam nemáš fixed damage a ability power a je to z toho důvodu, že teďka Ečko jako takový, i když budeš mít na ranku 1, tak budeš dávat daleko větší damage do věcí, jako je například drak, jako je například buff, jako jsou všechny kempy vlastně v jungli, krab hlavně, jo, 8% z max HP kraba je hrozně moc. To znamená, že víceméně teďka Majestic Roar, neboli ten Volibearův E-spell, tenhle ten moment bude silnější a není důvod ho maxovat, bude tam asi jenom snížený cooldown, hádám, možná tam přidají nějaký přepočet později, teďka tam není evidentně. Hele, uvidíme. Malý buff, pokus o to prostě vrátit Volibeara zpátky do hry a ještě mu buffli, aby bylo to účko rychlejší, aby netrvalo těch 0,075 vteřiny, vole, na ten blesk, což tam bylo jenom na svek. V podstatě to bude lítat instantně, to tam bude házet jak elemental šaman, vole, z WoWka. No a... Jo, proč ne? To je pohodinda. Malej buff pro Volibeara třeba. Hele, Jorik. Aha, okej. Okay. Maiden no longer deal decreased damage when far from Jorik. Což znamená, že víceméně v tenhle ten moment Jorik může poslat ty svoje malý svině a tu Maiden, tu jeho ultimátku na linku a oni budou dávat stejný damage, jak kdyby on u nich stál. To je obrovský buff pro Jorik hráče tohleto a pro jeho split push. Zároveň tam přichází teda změna na pasivku. Mistwalker Goldy jsou nerfnutý, tak aby se z nich soupeř nemohl nafarmit. Tady jenom bugfix. A ještě se podíváme na tu Maiden. Holy shit. Holy shit. Aha. Haha. Haha. Okej, tak tady máme odpověď. Ono víceméně teďka asi evidentně nepůjde pustit ta Maiden na sidelinku, aby začala samo pushovat, protože ona se začne vracet k Jorikovi. Aha. Hoši, prosím vás, můžete mi laskavě říct, abych si prvně vždycky přečetl celou tu změnu a pak o ní začal mluvit? Protože já si přečtu jednu věc, něco řeknu, přečtu si druhou, zjistím, že je to sračka, tak to opravím, přečtu si třetí a zjistím, že to byla zase sračka a zase to musím opravovat, vole. Připomeňte mi to. Takže, hele, víceméně je jediná zásadní změna pro Jorika.
je taková, že jeho Maiden bude teďka daleko víc scalovat s Jurikovýma životama, ne sama o sobě. To znamená, že když Jurik bude silný, tak Maiden bude silná, bude mít víc životů. Je to jak kdyby přímá úměra tam v podstatě. Čím silnější bude Jurik, tím silnější bude její Maiden. A pozor, Maiden teďka, když ji vyvoláš tím účkem, tak za tebou bude všude chodit. A bude furt dávat stejný damage, ať je u tebe, nebo není u tebe. Ale když se jí budeš chtít zbavit a najdeš si novou, mladší a hezčí a řekneš si, že ta stará se ti už nelíbí, tak je prostě klasický rozvorový papíry, zarazíš tam to R-ko, tu starou pošleš prostě někam po lince, ona si tam začne pušovat, začne tam zkoušet vojebávat někoho jiného. A ty máš vodní klid a ona všechny zabije. Protože v tenhle ten moment ona už nebude nerfnutá. Já nevím, jestli to víte, ale když Maiden neměla poblíž Jurika, tak byla slabší. Byla výrazně slabší, měla menší poškození a když Jurik byl poblíž, tak ona se zbafla. Ale teď už to nebude. On si ale doslova bude muset vybrat, jestli ji bude chtít mít u sebe, anebo jestli pošle na tu linku. Bude si muset vybrat, jestli bude chtít hrát split push s ní, anebo ne. Ok, mana region nerfnutý pro Zyru, docela důležitý. Protože ona mohla spamovat spely, jak se jí zlíbilo. Ono se to nezdá, ale ten mana region nerf je docela velký. Takže malinko se to projeví na Zyra Windrateu, stejně jako Brand potřeboval nerf, taky Zyra. To tady přichází, ale ty nerfy nejsou moc velký. Rychlost si projedeme ještě Evelyn. Hate Spike. Ok, super. Tak jo, hele, Hate Spike teďka bude prioritizovat hrdiny, který mají nejméně životů. Což je docela dobrý, protože víceméně když někam nalítneš, tak vždycky bude chtít zabít toho, kdo je nejlíp zabitelný. Zároveň je tam malá změna, že jak kdyby když budeš spamovat to kvéčko, tak si ho můžeš buffernout, to znamená připravit a ona se pak sama kástne, to znamená, že ty jenom budeš mačkat to kvéčko a ono se bude pak kástit samo v úvozovkách, jo? Můžeš jedno si to buffernout půl vteřiny předem, což je super. Že tady přichází tady jenom fix, to nic není. Dash. OK. Malá změna na dash, že tě nedá už přímo na ten target, ale dá tě nejspíš blízko jemu, ale to není zase takový problém, to není žádná změna. OK. A že si můžeš prikásnout ultimátku zase, v moment, kdy dáváš ječko. To znamená, že Evelyn pokus o to jí buffnout tak, aby byla víc smooth a byla líp hratelná. Že ty víceméně budeš moct ty spely ovládat ještě předtím, než je chceš kásit. Ty víceméně poklikáš a oni se budou dít v tom pořadí, ve kterém ty chceš. V filozofkách, jo? Tak nějak to zhruba je. Takže malej buff pro Evelyn. Evelyn je do solo queue dost dobrá. Pokud nevíš, jakýho junglera hrát na začátku sezóny, zkusil bych tu Evelyn. Dobrý klet. Jo, to už bylo venku minulej patch. To je jenom bug fix tohle. Ok, já jdeme na itemy. Tohle by byly championi, čeká nás druhá pasáž a to jsou itemy, runy, summon rush spely. Pak se podíváme na jungle a pak se podíváme na novou sezónu. Takže Oblivion Orb dostává nerf a tohle je nerf pro všechny championy, který používají tu pure penetraci. To znamená, používají penetrační boty a používají Oblivion nerf. Třeba jako je Zoe. Ten nerf se nezdá být velký, ale docela je. Písničku o... Mare, Mareku, děkuji ti mnohokrát za 13 měsíční resub. Kvot šéfe, hezky se bav, projíždíme patch Patchnotes. Hele, cena z 1500 na 1600, ability power z 25 na 20. Nezdá se to, je to docela solidní nerf. Ta penetrace tam furt zůstává, takže když na to budeš hodně dobře, tak ten item se furt vyplatí, ale už to není takovej go-to item a budu se asi někdy rozmýšlet, kdy ho koupím a kdy ne. Projeví se to na celém dostaveném itemu, protože celý Morello stojí stejně, ale nyní dává o 10 ability power víc. To znamená, že víceméně tady tyhle ty goldy, který si připlatíš za ten Oblivion nerf, jsou jak kdyby nenerfnou celý Morello Domicon. Jde jenom o to a viděli jste, co jsem dělal já, co jsem vám radil, že koupíš jenom Oblivion Orb a pak koupíš třeba ten celý ten, jak se to jmenuje, celý klobouk. Deadcap, že jo. To už teďka nebude tak worth, protože si připlatíš kilo, dostaneš méně ability power, ale kdybys dostavil celý Morello, tak máš jenom o 10 ability power méně, ale za stejnou cenu. To znamená, že Morello jako takový zas tak moc nerfnutý není, ale Oblivion Orb určitě. Nicméně tohle to pomáhá vrátit se itemům, jako je například Relika, která je dost nedoceněná. Sunfire Cape zlevněný, tak aby se víc stavěl, protože většinou Sunfire Cape používá jenom Cinderhulk jungleři v jungli na tom svém itemu a Sunfire jako takový nemá moc využití. Tohle je dobrý a klidně bych se nebál tam dát ještě 50 goldů dolů klidně. Možná killshot, jo, ale dežeru. Ale to už by bylo hodně. Ale nevadí, moc championů jako je Mundo a tak se nehraje, já myslím, že tenhle ten buff je naprosto ready, tohle to těmhle championům pomůže. To AP míň, však jsem říkal míň, nebo ne? Neříkal jsem míň? Myslel jsem míň, říkal jsem víc, ale myslel jsem míň.
Vteřinku asi potáhnu. Tak jo. Runy. Pojďme na runy. Overheal. Hele, nebudem se v tom dlouho patlat. Jde víceméně o to, že když tě bude healovat někdo jiný, tak ten štít bude menší. Ale když se budeš healovat sám, tak ten štít bude větší. Tedy pokus o to, aby overheal hráli hlavně čempioni, kteří v podstatě chtějí healovat sami sebe. Především. A aby se to nehrálo, protože tě bude healovat někdo jiný. No a víceméně ten štít pomalinku odpadá, místo toho, aby jak kdyby zmizel okamžitě. Takže já bych řekl, že ty vole, já si to teď nedovedu představit v praxi. Ale nenazval bych to asi nějakým výrazným buffem ani nerfem, jako spíš změnou. Jo, ta runa je prostě změněná teďka. Bude fungovat trochu jinak. A troufám si tvrdit, že na čempiony, kteří se opravdu hodně healujou, někdo uvádí třeba Vladimír, takže by to mohlo být docela dost zajímavý. No, takový lifesteal buff, no. O tom žádná. Lifesteal a spellbump buff to. No a ten víceméně přichází i tady. Bloodline, tedy ta runa, kterou nikdo nezná, nikdo nepoužívá, protože zatím byla úplně špatná. Tak v tenhle ten moment, ej, nádhera. Jakože můžeme mluvit o tom, že lifesteal runa, která se za každý stack stakne 0,6 a můžeš to mít 20krát, znamená 12% lifestealu z runy. Budeš to deal stackovat, bude to těžší, ale místo 8% lifestealu můžeš mít až 12. Tohle si myslím, že je obrovský buff a že Bloodline jako runu určitě uvidíme. Nevím jak často a nevím kde všude, ale uvidíme. Cutdown změny. OK, cutdown bonus, taky se u toho nebudeme moc zastavovat, tohle je buff. Tohle je buff a víceméně teďka bude scalovat ten damage hlavně díky tomu, že prostě soupeř bude mít daleko víc, co mi to kurva hraje. A to máme tematický. Dobrý, hele, cutdown damage overall prostě je teďka větší a hlavně se jak kdyby bude odlišovat, když budeš target, který má málo životů a proti tobě bude target, který má víc max HP, tak v ten moment samozřejmě ten cutdown bude efektivnější, než byl předtím. Takže zase pokus o to vrátit runu a oživit runu, která není moc používaná, není moc silná. Oni samozřejmě na to mají všechno data analytický, takže jestli půjde nákaly overheal, určitě už teď se dá hrát. Řekl bych, že v tenhle ten moment je to prostě super runa, která se zase bude hrát, těžko říct tak moc, ale je použitelná a je konkurenceschopná, to je důležité. Naopak runa, která je až moc silná, dostává tím pádem nerf, a protože je tak často braná, je Absolute Focus. Jste si mohli všimnout, že tu runu jsem hrál snad úplně za každýho, ve všech případech. A že to není úplně košer taková runa, která prostě dává tolik atributů v podstatě zdarma. Jo, tady není o čem mluvit. Je to prostě pure nerf. Od early game až po late game ta runa prostě bude slabší. A tahle runa byla hlavně pro early game. Jo, a jakože se projevovala nejvíc v mid game, early mid fáze. Takže Absolute Focus já v tenhle ten moment asi začnu vynechávat, ale uvidím. Možná to ještě zkusím, ale myslím si, že není důvod je hrát, protože Transcendence jako runa na cooldown je dost silná a sama o sobě se dá, už v tenhle ten moment se dá nahradit. Jo, takže Absolute Focus, výrazný nerf. Tak a tady jsou runstaty. Tady přichází ty slíbený změny na ty runy, o kterých jsem tolik mluvil. Adaptive Damage, neboli runy na damage, dostávají nerf. Připomeňme si ten malinký buffy, který dostala runa na attack speed, minulý patch. Takže damage dolů, attack speed nahoru, armor nahoru, magic resist výrazně nahoru. Tohle to jsou runy, které zase pomůžou proti asasinům na linkách. Víceméně double armor runa teďka zajistí, že máš prostě 12 armoru během laning fáze, začneš Doran shieldem a nějaký zet už tě nezabije ani ve snu. Nebo jako zabije, ale má to těžký. Upřímně mělo to těžký předtím, jestli máš 10 nebo 12 armor, není zas tak obrovský rozdíl, ale možná ještě o něco těžší bude prostě teďka hrát třeba LeBlanc, nebo hrát něco takového a snažit se někoho zabít na lince, protože soupeř může mít doslova 16 rezistencí jenom z run. Což je mela. Takže tak. No, uvidíme hoši. Uvidíme, jakože můžeme říct, že tyhle ty změny zase nerfujou overall damage. Všichni si v LoLku teďka stěžovali, že každý champion má moc poškození. Já s tím nesouhlasím. Já si myslím, že každý champion má moc poškození, ale asasini jsou moc slabí. A myslím si, že by overall měl přijít nějaký assassin buff. Těžko říct, jak to udělat. Sere mě, že je ve hře málo letality itemů pro AD assassiny. Sere mě, že AP assassini jsou tak strašně risky, že se málo kdy pikujou. A tady tyhle ty runy rozhodně těmhle championům ne. A naopak pomáhají control mageům přežít linku. Což je důležitý. Uvidíme, no. Komora je to těžký, protože assassini prostě v solo queue mají daleko větší úspěšnost než v kompetitivní hře, no. Ale upřímně, asasini jako takový slaví úspěch prostě upřímně, čím menší elo,
čím menší rating, čím menší divize, tím úspěšnější tam asasini jsou, protože hráči nejsou schopni proti tomu hrát, nerozumí té herní mechanice a neumí obehrát. Myslí si, že jim všechno dává IKáčko, i když hrajou perfektně, ale není to pravda. Dostávají IKáčka, protože neumí hrát okolo cooldownu, protože neumí správně hýbat zvonou, protože jejich jungler jim dostatečně nepomáhá, když přichází ten moment, kdy se ten asasin má potrestat za to, že má malý range, anebo za to, že má malou mobilitu třeba. Jsou čempioni, kteří vyhážou cooldowny a pak musí dostat gank. Jsou čempioni, kteří když máš dobře freezlou linku, musí dostat gank a proto se ti asasini nepikují kompetitivně. Solo queue, obzvláště na nižším elu, tohle to samozřejmě spoustu junglerů nerespektuje. Navíc spoustu hráčů nerespektuje early poškození asasinů, i když dobře neskalujou, tak proti tomu neumí zahrát a nafeedí to. A pak si myslí, že jsou asasini silní. Samozřejmě je to nesmysl. Pick jako Z je například kompletně useless. Jako Z je prostě garbage, jako Z je úplně... Z je zábavný, jo? Zeda hrajem, protože je zábavný. Ale na Zedovi není nic dobrýho. Ten champion není v ničem dobrý teďka. Cokoliv, co dělá Z, dokáže udělat kterýkoliv jiný champion ve hře, stejně nebo líp. Jo, prostě Z je třeba špatný. Jo, to je ukázka, úplně perfektní ukázka championa, který by potřeboval buff. A můžete si dokonce najít video rozhovor s Fakerem o jeho pocket picku, o jeho signature picku. Rozhovor s Fakerem jenom o Zedovi, kde oni v podstatě mluví o tom a ptají se ho na to, že Z byl jeho nejoblíbenější hrdina, jestli se dá ještě hrát a proč ho vůbec nehraje. A on vám tam víceméně všechno vysvětlí. Proč je Z slabý, proč je useless, proč se nedá hrát a proč ho to mrzí. Takže pokud mi třeba nevěříte, protože vás předevčírem zničil Z v solo queue, tak jako můžete si to najít, jak to říká Faker, a sorry, nemusíte věřit mně, ale pokud nebudete věřit ani Fakerovi, tak je čas se zamyslet. Hele, tady tenhle ten overall nerf na burst a na to, že všichni mají moc damage. To je nadpis tohohle peče. Všichni mají moc damage. Přichází nerf na další summoner spell, který se stal vele oblíbeným a který víceméně dává všem spoustu damage, a to je Ignite. Je to nerf, i když to vypadá, že je tady nějaká změna, že je to nějaký buff, protože má menší cooldown. Ty Ignite nepotřebuješ používat každý 3 minuty. Vůbec ne. Ty Ignite potřebuješ použít jednou za 4 minuty, za 5. Ale mít jistotu, že ten kill budeš mít. Teďka je šance, že když náhodou potkáš o 30 vteřin, dřív junglera, když jdeš vartit, že budeš mít třeba ten Ignite ready a pomůže ti zabít enemy junglera. Ale overall, ty potřebuješ na někoho mrdnout Ignite a doufat, že dohoří. Hlavně na té mid lane, hlavně v té early game. To teďka nebude tak snadný. Ten damage je ze začátku sice docela podobný, ten damage je ze začátku třeba jenom o 10 menší, ale čím jdeme dál do té hry, tím ten damage ztrácí víc a víc. A Ignite se v tenhle ten moment stává hlavně early game summoner spellem. Je to summoner spell, se kterým budeš riskovat. Vezmu Ignite, budu mít redukci na healing po celou dobu hry, která bude cená i v late game, ale ten damage mi pomůže hlavně v early. V late game už mi tolik ten damage prostě nepomůže. Chápeš? A tím pádem i tady těhleti asasini, jako je Z, jako je Talon, jako je... Hlavně ti AD asasini, ale víceméně i Fizz, svým způsobem i Zoe, která hraje Ignite, všichni těhleti čempioni teď něco ztrácí. A ztrácí, protože jsou buffnutý defenzivní runy a nerfnutý ofenzivní runy. Ztrácí, protože přichází nerf na Ignite. Ztrácí, protože přichází nerf na Morellonomicon pro AP, pro APčka. A tím pádem, tohleto je prostě nerf na to, aby ve hře nebylo tolik poškození. Což komu vyhovuje? Komu vyhovuje, že v early game ve hře není tolik poškození? Lux, Zerat, dávám příklady, jo, Orianna, Ryze. Jo, tady těm prostě control mageům na mid lane a tady těm kontrolujícím championům, který si v klidu farmějí a pak dávají IKáčka v midu a v late v teamfightech, tak těm to vyhovuje. Ale prostě to vadí championům, který potřebují přijít na linku a rozmrdat tě na levelu 2. Těm to vadí. Každopádně Ignite pořád bude varianta. Ignite pořád bude cenný summoner spell, hlavně kvůli tomu, že redukuje heal a že redukuje veškerý prostě ty healing efekty o 50% a ten damage tam furt bude cítit. Jenom, kámo, kolikrát se ti stalo a kolikrát mně se dneska povedlo někoho zabít na poslední kick Ignitu. Kolik frostbladů jsem kvůli tomu získal? Teď už to tak nebude. Teď ten poslední kick toho Ignitu prostě nebude stačit. Jo, 40% je skoro polovina, kámo. Další signature změna a změna, která ovlivní celou hru, je samozřejmě změna takzvaného powerplaye, neboli buffu Hand of Baron, což je buff, který padá z čeho? Ano, správně, přátelé, je to buff z Barona. Vteřinku. Už mi to skoro nemluví a to jsem, vole, ještě neřekl ani polovinu toho, co jsem chtěl o nové sezóně, vole. Scaling je lineární,
Takže ten buff sílí každou vteřinou, víceméně. Ne každou minutou. To je víceméně buff v uvozovkách, to je v pořádku. Attack damage. Ha! Chápu. Jo. Já jsem čekal, jestli tam nebude někde chyták. Hele, víceméně TLDR. Je to celý o tom, že Hand of Baron, jako Baron buff, teďka nebude tak silný, když ho sebereš ve 20. minutě, abys ukončil hru. Je to nerf hlavně pro začátek hry a pro ten midgame, tak aby tým, který automaticky sebere prostě Barona, nemohl vyhrát hru. A budou minioni dostávat větší damage, ty budeš mít menší buff na damage, menší buff na ability power, prostě všechno je nerfnutý. Jo, dostane se to do starých hodnot víceméně až o dost později a to kolem 40. minuty. To znamená, že Baron jako takovej bude pořád cenej objektiv, ale už proti němu půjde vyhrát. Když někdo v early game sebere Barona, tak to nebude tak hrozný, jak když ho sebere v late game. Teďka to bylo úplně otřesný. Takže tuhle změnu kvituju, cením a myslím si, že je v pořádku. Protože kolikrát se ti stane, že ve 20 prostě soupeř sebere Barona a je konec. Teď už se to dít nebude. Nexus turety a inhibitory mají víc rezistenci a víc armoru po celou dobu hry. Nikoli až v pozdějších fázích. To znamená, že inhibitor budeš zabíjet díl a nexusový věže budeš ničit díl. Tudíž zase protekce pro tým, který prohrává. Sebereš Barona, nebudeš tak silnej, jdeš pušnout inhibitor, bude to trvat díl. A bude to trvat o dost díl. Protože předtím neměli nic a až v 31. minutě dostali 55 armor a rezistencí a teďka dostanou 70 okamžitě, což předtím měli až ve 45. minutě. Takže velký buff na nexusový věže a inhibitor. Jungle campy. Další zásadní změny. A další nerfy pro junglery. Tentokrát jsou to ale podle mě změny, které jungleři vidí relativně rádi. Protože tohle to jsou změny, které nepřichází nutně na celou early game, ale který víceméně přichází do pozdějších fázích, tak aby jungler nemohl jak kdyby určovat tempo. Jde o to, že jungler jako takovej má nejsilnější fázi v early a lomeno mid a později má být slabší a slabší. Ale vzhledem k tomu, kolik jungle campy dávaly expů, tak ten jungler postupem času víceméně moc neslábnul. Jako téměř vůbec. Ty campy totiž sílily, dávaly víc expů a ten jungler se furt držel klidně na nejvyšším levelu ve hře. Což tohle to by mělo změnit. Tyhle ty jungle campy teďka budou dávat v pozdějších fázích míň, ale jak jsem řekl ze začátku stejně. Takže nemusíte mít strach, pro vás se v podstatě nic nemění, jenom třeba pochopíte, že místo levelu 16 v jeden moment teprve hitnete 15. A tak to prostě bude. A myslím si, že je to tak správně, protože by nikdo neměl mít, protože by jungler podle mě neměl nikdy být tak ahead před carryčkama, i když vyhrál early game. Challenging Smite navíc dostává nerf, protože je silnější výrazně než ty ostatní. No a ten nerf přichází na ten damage over time, který je navíc nerfnutý o půl vteřiny a už nedává vizi. To znamená, že Challenging Smite jako takovej pořád na Zina a na tady tyhle ty championy bude hrozně silný, ale už to nebude tak, že někoho smitneš a on už ti v životě neuteče, protože ho prostě protože ho všude vidíš, protože ho předtím smitnul a taky protože do něj máš milion damage hnedka od levelu 1. On víceméně ten damage bude hlavně menší jako v late game, takže ten challenging smite je ten zin, který se dostane na 3-4 itemy už prostě nebude tak broken. Myslím si, že je to docela fair nerf, protože měla by v té jungle být variabilita a ten challenging smite byl výrazně silnější než ten chilling, než ten modrej a tohle to je dobrý. Takže v pořádku. Tady už jsou jenom bugfixy a nový skiny, který nás v podstatě zajímat nemusí, takže... Máme za sebou patch notes. Brexiku, vole, užij se stříhání, kámo. A teďka ta druhá zábavnější část a to je nová sezóna.